V Městském muzeu Mariánské Lázně proběhlo ve středu 16. srpna dopoledne veřejné krmení hmyzu. Závěr zajímavé výstavy o životě hmyzu tak nabídnul veřejnosti a především dětem přímý kontakt s jednotlivými vystavenými druhy. Dneska je pro veřejnost krmení sociálního hmyzu, který tady máme v teráriích. Ukážeme, čím se živí, budeme si povídat, jak žijí, a děti si budou moci nechat na ten hmyz sáhnout, vzít si ho do ruky, aby zjistili, že to není nic nebezpečného, že to prostě je jenom obyčejné zvířátko. Výstava je putovní a vznikla v Jihlavském muzeu. Představuje celkem 4 druhy hmyzu. Pakobylky indické jsou z Indie, strašilky jsou z Peru, šváby jsou z Kostariky a cvrčci žijí v Evropě. Pestrá hmyzí snídaně byla připravena na stole a servírovala se přímo do terárií, pro každý druh hmyzu odlišná. Pakobylky indické žerou listí maliníku a ostružníku, strašilky ďábelské listy šeříku, zimolezu, ptačího zobu a cvrčci a šváby starší pečivo, ovoce a zeleninu. Koncepce výstavy zahrnuje prvopočátky od vzniku jednotlivých druhů až po současnost, včetně textů a fotografií. Jak se to liší v různých částech světa, v různých skupinách, a jak se k tomu některé další skupiny hmyzu blíží, že vlastně nežijí sociálně, ale zhlukují se občas do nějakých větších skupin, které je pro jejich život prospěšné. Následující den byl věnován školním dětem. Na zítřek jsou objednány 2 školky, které sem přijdou, aby se děti dozvěděli, že to opravdu je příjemný hmyz, ale nic nebezpečného, čeho je třeba se bát nebo štítit. Reakce návštěvníků, jak jsme zjistili, jsou většinou vstřícné. Děti samozřejmě nadšeně, většina by ráda si pochovala, jsou pouze někteří, kteří mají trošku odstup, ale vždycky je to zvědavost, veliká zvědavost, protože je to zajímavé pozorovat. No tak mně se nejvíc líbily tam ty pakobylky, protože já jsem od malečka fascinovaný z nich. Mně se líbilo, že jsme mohli krmit, že jsme měli i prostor si na ně šáhnout, že to moc v těch teráriích moc není, že se to moc nesmí. Musíme u těch pakobylek a strašilek vyndat to listí, které sežrali, aby nezačalo plesnivě, dáme tam nové a orosíme to, protože z těch listů pijí vodu, co tam nastříkáme. A to samé u švábů, u cvrčků, do misky nebo na kameny, jim naložíme tu potravu, kterou mají rádi, a také zavlhčíme. Výstava nyní poputuje dál a obdivovat ji budou v příštích dnech návštěvníci v Olomouckém okrese. Od nás jede do muzea v Litovli.